Cítím se jak držitel zlatý medaile v jízdě na bobech. Bojte se Boha, dětem vstup zakázán. Učme se z Beatles tesařině. Ucpu tu díru v umakartu. Teda, pan Flanders Beatles úplně žere. Něco tu není v pořádku. Rychle do krytu. V našem krytu nebezpečí nehrozí, ať přijdou, jací chtějí agresoři. Nemají-li plamenomety, bomby, plyny jedovatý, nikdy nedostanou se k nám do dveří. Jajaja.